Já vás zdravím, lidi. Máme neděli večer, cca 8 hodin, co neznamená nic jiného, než že tady máme stream Darkest Angel. Hele, všichni, co jste přišli tak krásně na čas, což jako vždycky oceňuju, takže vás tady vítám. Emeta, Tomáše, Saxu, Jiřího Ruška, Aleše Sofina. Je vás tady málo, což je úplně super. A taky Fajgventa. Lidi, pohodlně se usaďte, protože... Proč je Darkest Dungeon? Darkest Dungeon to je něco, co chcete prostě, jako, jo, řekněme si to na rovinu. To je prostě to, co chcete. Jo. Hele, mám novinku, všimli jste si, někdo říkal, ať tam hodím, ne, hele, dneska jsem to četl Tomáši prostě z chatu, jo, využil jsem toho, že je málo lidí, takže jsem to četl z chatu, jo, a máme tady prostě, ve videu bude čas, jo, někdo říkal, že by to bylo super, kdyby tam byl čas, takže bude od teďka ve videu čas a ani nevím proč, ale prostě bude, no, jdem dál. Potím se hrozně, protože jsem se byl teďka vysprchovat. Takový protip, pokud si chcete vylepšit jako stream, jo, tak si hoďte horkou sprchu a to hrozně pomáhá, jo. Cítíte se fakt líp a vůbec to nevadí, že se potíte. Nicméně jsem měl úžasný víkend, jo, přiznám se vám, konečně se mě podařilo zlomit berušku, takže jsme dělali vývar, což teda jako prostě super. Velitelský panel, jo, tak ty bláho, MT, tak já ti bláho přeji, jenom jestli to trošku nepřeháníš, no ale OK, v pohodě. Podařilo se mi zlomit berušku, takže jsme měli vývar a lidi miluju hovězí vývar. Uvažoval jsem, jestli vám to nemám nafotit, ale to byste asi hrozně záviděli, prostě, jo, jako. A dosledoval jsem Lucifera. Nevím, jestli to souvisí nějak s tím streamem, co měl včera Richard. OK, Aleši, úplně v klidu, hele, prostě máte tam čas, jako, jo, jako, doufám, že na to nebudu zapomínat, abych tam ten čas dal, ale nicméně je tam prostě čas, no. Jo, asi bych to, a jako, asi jako možnosti, jak to vytunit, jako těch je ještě hodně, ale víš, jak jo, prostě, to je můj skill, jo. No nicméně, Jiří Rušku, no jako jestli jsi dokoukal tu o tom kartelu Skalí, jako jo, tak to bylo prostě moc hezký. Hele, Tomáš Skyver v nemocnici, já teďka vůbec nevím, co jsme posledně plánovali, abych vám řekl pravdu. Jo, tady máme samý Nimandy, podíváme se, co máme. Hele, máme tady nachystanou nějakou skupinu. Saxa na čtyřce, Grgur na trojce, Emmet na čtyřce a Incognito na čtyřce. Tak máme tady nachystanou v celku badass skupinu. Nevíte, kam jsme chtěli jít tady s touhle badass skupinou? Někam bychom měli jít, že jo? Přegrgur je poslední, kdo je na trojce. A pak ještě tady ten no name, ale ten je teďka v nemocnici. Kam půjdeme? Dobít svět, vykrást pokladnici, to zní jako dobrý ten, jo. To zní jako dobrý plán. Mrtvá krysa, ty vole. Že bychom zašli zabít babiznu. Hele, já si myslím, že Grgur by chtěl zabít babiznu. I když je fakt, že on by s ní chtěl, on by... Králičí nora? Do králičí nory, ty vole. OK, hele, jdeme do králičí nory.
Takže klasika. Co ještě vezmeme? Dva klíče, hele, a lidi, já si myslím, že jdeme na to. Dobře, OK. Já si to fakt nepamatuju, hele. Lidi, já si fakt nepamatuju, co bylo předtím. A vzhledem k tomu, že tady tohle jsme teďka týden nehráli, protože Standa streamoval, že jo? Tak teď bude zlá hra. Ty vole, jako hej, hej, hej. Ne, určitě nebude. Hele, to bude úplně v pohodě. To bude úplně, vybojuju 100% šarvátek. Hele, tak jdeme na to. OK, začíná to dobře. Emete, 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 emete. Ale jo, dobrý. Cajk. Takže. Jdem na to. Ty vole. To rozjel teda Grkur. To se moc nepovedlo, čekal jsem víc. Tak se ukažte. Výborně. Au. Ty vole. To bylo jako dost tady tohle. Tohle jako bylo hodně. Vylečíme Emeta. OK. Ale tak tohle nebyl nejtěžší boj. Uvidíme, co bude tady. A konečně průzkum. Průzkumy mám rád. Tak jo, půjdeme tady ma. Ty vole. Jo, tady na to se má dát tohle? Ho, yes. Hele, takže Grgure, najez se, protože máme teďka hrozně moc jídla. Ty vole. Ty vole. OK. Nazdar Bario. Hel má 70% se asi nepodařilo ochromit, ale jo, podařilo. OK. Nádhera. Tak a teďka Saxa by mohla. Ideální, přátelé, ideální. Tak. Takže zkusím ho takhle jako. Ještě další krvácení. Ty krvácí za 7, no ale teďka něco uděláš, Karelího. Ty vole, další kritik. No ty kráso.
Hele, tak. Zkusíme to ochromení, zkusíme to ochromení. Inkognito, čau. No. A teďka bychom se mohli vyléčit. Jo. Nice. 15 poškození za kolo, ty vole, tak tomu říkám krvácení. OK, tak v tom případě tady zahrajeme třeba Grigurovi. Hele, a Saxa pěkně ještě tady vyléčí Grigura. A teďka tady ten chcípne. Přátelé, nádhera. Nádhera, nádhera, nádhera. Přesně tak jsem si to představoval. Tak, jdeme na to. Další boj. Rožneme si. Přesně tak, Aleši, přesně tak. Teďka v pa... Ty vole, těch... Je, ty vole. Co se tady děje? Co se stalo? Přes... To vypadá dobře. Čau, Jakube. Čau, Jakube. A ano, přesně jak jsi slyšel. Teďka v pátek bude buď stream o volbách, nebo o sexu. Ještě nevím. Musím se... Nevím ještě. No. Takže zkusíme ho omráčit. Zkusím mu dát krvácení. Proč ti nejde, to je úplně nádhera. Aha. Ještě přidáme to krvácení. No, samozřejmě, že hlasování se dělat nebude, protože kdyby se dělalo hlasování, hele, jako já vás znám, jako jo, tak mm-hmm. No a tady asi zkusíme tady tohle ochromit, tak. Ty vole, 9 za kolo, slušné. Hele, tak, počkat. Jo. Přitáhneme si tady tohle. Tak, teďka ho trošku zpracujeme. Jo, pěkný krvácení, a nevadí, nevadí, tak on něco udělá, ale to nám nevadí. Doufám, že nám to nevadí. Tak, tady toto bychom mohli... Nedoděláme ho. Proč ho nedoděláme, ty? Ale jo, doděláme. Příští kolo umře. Ou. Au. Ty vole. Ten dostává pěknou čočku teda. 12 poškození. Tak, zkusíme ho zase ochromit. Se nepovedlo úplně. Takže a zkusíme tady s něho doplnit životy. OK. Výborně. Hele, volby v Rakousku podle mě dopadly jako na dočekávání dobře, si myslím teda, za mě aspoň. Aha. Jo. Tak tenhle příští kolo umře. Takže bychom se měli věnovat tady tomu vzadu. Kvása, 7 poškození, jo, jo, jo. A on ještě něco bude dělat, nevadí. Nevadí. Tak. No nic, takže asi zkusíme ochromit.
Inkognito zaspívá Gregorovi. Saxa Gregora vyléčí. A je to. OK, OK. Tak, teďka máme někde volný, jo, tady máme volný místo, takže tady dáme tady tu cetku. A zkusíme to otevřít. OK. Aha. Tak, a už máme jako plno, jo? Ty vole, jako teď jsme začali a už máme plno. Tak to je prostě bezvadný. Tak asi jdeme sem, no. Výborně, další lopata. No, Jakube, já to hrozně oceňuju. Najeste se v klidu, jídla máme dost. Ježišmarja, Saxa, ty vole, se vrhá po knížkách. OK, trošku jsem měl strach. Ty vole, zase tady ten prasopes. Jak to, že jsou překvapený, ty vole, že jsou tam... Do prdele, ty vole. Jak mě může překvapovat? Pojď, polez dopředu, polez dopředu. Stres? Ale ne moc. Takže tady zkusíme krvácení. Tady tohodle zkusíme ochromit. Výborně. Ty vole, Gregor to schytal teďka trošku. Ale to Gregor absolutně nevadí. Absolutně mu to nevadí. Tak on má odolnost proti ochromení, takže zkusíme tady tohodle. OK. Tak, teďka zvýšíme tady tu dotku na to krvácení. Ale, jak to, že tam jenom 3. No a Gregor by si mohl doplnit životy. Výborně. A 11 poškození, tak ten je prakticky mrtvej. Aha, zkusme to. Saxo soustředit se. To nevyšlo úplně, jak jsem jako myslel. Ty vole. Je drsnej to prase, ty vole, ten je drsnej. Tak ještě ho nadotkujeme. Absolutně nevím. Ty vole, ale jako Saxa už má hodně toho. Hodně toho stresu, ty vole. No nic, omráčíme ho. Au. Tak to bylo pěkné. To bylo pěkné inkognito. What?
Ale inkognito, zahraj saxe, ty vole, protože ta už je teda vystresovaná úplně hruzostrašně. Tak, ten zemře, jo. Tady ten, kolik má? 6. OK, ten umře. Tak to děláme, nedá se nic dělat. Lopata. Proč nemůžu vzít peníze, ty vole? Peníze bych zrovna jako, jo, takhle třeba, takhle. No nic, tak jdeme zpátky. Ty vole, tam je zase boj, jo. Au. Se budeš muset víc snažit, bratře. Ale takže... No, 8 se... Ochromíme tady tohle. Tak. Přidáme ty dotky na to krvácení, to inkognito vyjde. Krgur teďka... Ou. Ty vole, přímo do ksichtu brokovnici. Tak, teďka by se mohla trošku vyléčit saxa. Tak, inkognito přihodit tu dotku. Ne, inkognito ho zabije. Co kdyby ho inkognito zabil? Tak to bylo trapné teda. To bylo trapné. Tak, takže saxa se ještě vyléčí. Tyjo, co se děje? Grgur se vyléčí. Grgurovi to jde. Dominik Klido, čau čau. Zkusíme ochromení lidi. To by mohlo být, ne? Výborně. Výborně. Výborně, tak se mi to líbí. Tak, hele. Zahrajeme saxe, ať se zbaví stresu. Tak, saxa se vyléčí nebo vyléčí celou družinu? Radši vyléčí sebe. Ha, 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 jaký kritik! No. Asi to finishnem, že jo? Tak. OK. Jídlo, hele, ale jo. Citriny asi nechcem, že? Co bychom s nima dělali? Jako já mám fakt pocit, že u této hry jako je největší peklo jako ty vole, Aleši, ty vole, já mám vždycky pravdu. Nechytej na to, ty vole, nechytej na to, Grgure. Já jsem ti to říkal, abys na to nechytal, ty vole. No, mokrý kašel, ty vole. No, zase budu platit, vole, za... Tak. No, co zahodíme? Zahodíme asi tady tohle. Kurva. In Radiance, may we find victory. Ale tady nic není. Jo, takže ještě jeden souboj, dobře. Kdo má největší odzbrojování? Ty vole, nikomu to má 90, tak. Ale jako i 90 někdy nestačí, no. To se jako nedá nic dělat. Okultní čmáranice. Sedu na to. Najeste se, v klidu se najeste, děcka. Jídla máme, ty vole. Tak, ještě dva souboje a jsme doma.
Prožneme si. Nikomu to najíš se? Nenajíš. Ježišmarja. Tak to je snad vtip. Tetička Saxa by mohla tady tohle, jo. Tak vy dva chcípněte a pokračujeme v krasojízdě. No, tak se mi to líbí. Nikomu to pořád se nechceš najíst, jo. Jo, aha. No takhle to zelený stejně nemáme, takže na to ani nebudeme šahat. No. Taky jdem ohlíbit trošku třeba jako to. Třeba jako překvapení, jako nemohli mě udělat radost. Ty vole, chudák inkognito, ten dostává čočku teda. Oh, Saxa! Saxa je ostřílená bojovnice, jako, takže tu hned tak něco nenase, ty vole. Zapálíme si Aikos. Takže, no. Hele, takže tady tohodle... Chtěl jsem ho ochromit, ale jdem dál. Tak, Saxa si vyléčí nějaký životy. Tak, inkognito. Přihodí tu dotku. Tak, a že bychom tady toho 4 až 8, zkusíme tady toho zabít v dalším kole. Jo, krása. A tohle omráčíme. Ať to máme tak jako pěkně po pořádku. Ten umře, posune se tady ten dopředu, oblije inkognita, inkognito mu uhne, to prostě jako... Tak, a tetička Saxa ho ochromí. Tak. Takže Grigur zabije prase, krása. Čověče to ani nevím. Inkognito zase zahraje Saxe. Tak. Tady dořežeme tady to prase a je to. Saxa to finišne? Saxa to finišne. Tak ne. No přátelé, jako prostě... Já si myslím, že máme všecko. Tomu říkám jako absolutně úspěšná výprava, jo? Jako prostě máme peníze, máme tady mraky těch kravin, teďka se podíváme, co se nám všechno stalo, Grigur je nemocnej, OK. Inkognito se snížila odolnost vůči sněti, dobře. A Saxa se přežírá, když je ve stresu. Saxo. Hmm.
Jo. Hanako, no dobře, dobře, proč ne? Tak. No a Grgur. Grgur se dá léčit, protože tak, nicméně tady ten ale máme tady nějakou jednoduchou tu jednoduchou misi v králičí noře, no, tu si necháme. Hele, tu si necháme. Tak, koho vezmeme? Počkat, podíváme se napřed lidi. Napřed se podíváme, koho máme tady. To mě nějak neoslnilo. Kdy se vrátíš na nádvoří, ty vole? Ale máte hrozně divný otázky, ty vole, jako jo. Prostě nádvoří je zlo, jo. Pořád uvažuju o té Krise, ty vole, jestli Krise. No, ty vole, tenhle svitek, ty vole, jako kdyby, ta ochromovací dovednost. Tak tenhle svitek se mi teda vůbec nelíbí, jako jo. Komu jsme dali tu kravinu? Kdo dostal tu blbost takovou? Inkognito dostal tu blbost. Kam jít, ty vole? Kam jít? Kam jít, kromě na nádvoří? Které se mi fakt nezdá jako dobrý nápad. V troskách máme mrtvou krysu a nějakou knížku. Ale to není špatný. Ta knížka není špatná. Ale lidi... Jo, toto je hezký, studinka má tohle, Saxa má tady tu hlavu, takže jo, knížku asi chceme. Knížku asi chceme. Takže půjdeme sem. Půjdeme sem. Takže vezmeme tady tohodle. Toho teda furt nemáme pojmenovanýho. A víte co? Hele, když teda Jakub, jo, když teda Jakub si přehodil to jméno, jo? Tak to bude Jakub. Vykradač hrobů Jakub. Jo? Tak, hele. Vezmeme Aleše, protože Aleše potřebujeme vyskylovat, jo? Což zase znamená, že s náma nebude chtít nikdo jít, jo? Vezmeme Lucíka. Vezmeme Lucíka, ty vole, to je léčení jak prase, ty vole. A koho ještě vezmeme, ty vole? Hmm.
ale že prostě tak, hele, ten má bleeding, má sněť, jo, má jako, je to DPSko. Tady máme jako aspoň nějaký léčení. Hele, vezmeme Báriu. OK, takže podíváme se, jak jsou na tom. Dobrý, ale že cajk. Bária je cajk. Jakub je, ty vole, Jakub potřebuje trošku vytunit. Au. Jakub, Bária a Lucík. Ty vole, taky. Oh, bože. Ty vole, léčení 4 a 4, ty vole, to chceš, ty vole. Tak, Kovář, Aleš je dobrý. Lucík je, zaplať pánbu, dobrý. Bária je dobrý. A Jakub je... Dobře, OK. Tak. No nic, a jdeme pro knížku. Hele, vezmeme ještě jednu lopatu, vezmeme dva klíče, vezmeme mraky jídla. A vezmeme nějaký pochodně. Tak, a jdeme na to. Nu. Ty vole, to je zase velký jako prase. Tak pojďme. Ty vole, to je velký jako kráva, ty vole. Tady budu chodit hodinu. Ty vole, ještě tady nic nebylo, ty vole. OK. Kurva, kde je průzkum, ty vole? Já chci průzkum. Hele, Jakube. Ne, otec Bária se půjde pomodlit. Poklad. Ty vole. Takže moment. Aha. No. OK. Aha. Dobrý, tak toto asi za chvilku vyhodíme. No nedá se nic dělat, jdem dál. Tak, první partička. Překvapivá. Překvapení, dobře. Tak začneme. OK, já jsem ho měl dát, no nevadí, já jsem ho měl dát na druhou pozici, pak ho musím vyměnit. Aha. Aha. Ty vole, Lucík teda zabodoval. A teďka bych potřeboval... Jo, takhle. Výborně. Tak, sežer ho. Ty vole, další ta... Ale necháme to takhle, protože... On z toho druhého místa dokáže...
relativně fungovat. Jo, průzkum, pojďme. OK, takže jdeme sem. Ale. Jakube, to nemáš dělat, ty vole. Ježiši Kriste, tady jsou ti kreténi, co? Do prčic. Oni hážou ten stres. Zkusíme to takhle. Čtyři a on má dva životy, takže tenhle umře. To jako by mohlo být lepší tady tenhle hot. Další stres, dobře. Ty vole. To zkusíme tady takhle. Jo, výborně. Tak, začíná to být trošku dobrý. Jako ne úplně jakože dobrý, ale jakože to není špatný. Tak, teďka příští kolo neumře ještě, ty vole. Snížení stresu. Víš co? Luciku zabij ho. Ty vole. Oh. Dobře. Tak, a už nemám místo, jo? Jako prostě, to je prostě úplně skvělá hra, jako jo? Do prdele. Kurva. Tak, toto si vezmeme, OK, na ty kraviny serem. Tak, půjdeme asi sem třeba. Pytle. Bario, fakt dobrý nápad, ta pana, ale jo, tak vyšlo ti to, dobře. Takže... No, talisman ochromení má určitě menší hodnotu než ty prachy. Nic tady není, dobře. Najeste se, v klidu se najeste, lidi. Máme, jídla máme dost, všeho máme dost. Aha. Ale tak tam taky nic není, ale jsou tam nějaký truhly, tak se podíváme. Vario, mrkni na tu panu. Tak nic. OK.
proč jako na Stropnickýho, ty vole. Hele, jako přiznám si, že tahle obskurní partička mě nezajímá. Najeste se v klidu. Jako to je něco jak ten Řád národa, jako jo, prostě ti zelení jako úplně posrali všechno, co mohli, takže... No prostě jdete pod mě, ty vole, Bário, nestěžuj si, máme málo pochodní, ty vole. Jinak Emete, to neznělo jako Lucíku Trhej, to bylo Lucíku Trhej. Tak začíná to dobře, takže jo, aspoň máme místo. Pochodem si vezmem. Ty vole, zase nic. Tak jo, tak jdeme tady zabojovat si tady nahoru. Další pochodeň, výborně. Ty vole, Bario jako vrhat, ale Bario tam našel ještě jaký kamínek, ty vole. Kurva, to jsem nestihl na to kliknout, na to světlo, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Takže, hele, vrať se zpátky, prosím tě. Tak. Tak, opět naše oblíbené. Jdi, napijem se. No. Ty vole, ale jako Lucík je prostě skvělej, jako fakt. Takže, ochromíme. Hele, zkusíme ochromit toho kostlivce. Ty vole, krása. Tak. Dáme mu trošku snětí pro chuť. Jo, ty vole, ty už nic neuděláš, ty už jsi prostě úplně mrtvá ryba. Tak. A. Jo. Bária, výborně, nic jiného jsme nečekali, chceme někoho vyléčit. Nechceme, tak Lucík tady prostě ho dobije. A je to. Tak, a teďka si nic nevezmeme. Takže, hele, tohle vyhodíme. OK. A jdeme dál. Ty vole, gargoily. Nemohli být, jako, nemohli být třeba... Jako překvapení, že? To asi jako bych chtěl moc. Tak. Nadotkujeme tady toho vzadu. Aha. Ale jo. Dáme jim tu sněť. Jo, pěkně. Ty vole, au, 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 au. Ty vole, Aleši, buď úplně v klidu, jo. Proč tebe to nesere? Protože ty máš léčení, který tě zároveň zbavuje stresu, takže jsi úplně v pohodě, jo. Tak. Hele, pušneme tady tohle dozadu. A Lucík to tady jako tak pořeší tak z vrchu. Výborně. Rumbu praku i tobě, hele, vržená dýka, tak co? 6 za 14, ty vole. Hele, Jakube, soustřeď se a zabít toho vzadu. Dobrá práce. Hele, absolutně dobrá práce. No, ale začíná být neklidný mírně.
on má opuštění, což mu vyléčí stres a zároveň... Jo, prostě krása, ty vole, úplně v pohodě. Hele. On má 5 životů, ty vole. Dobrý. A jedno boa a Gargola je mrtvá. A teďka... Tady dáme krumpáč a máme to vyřešeno. Doufám. Ale tak ještě jednou se Aleši vyléč. A jak jsem říkal. Jo, ty vole, tak tady máme zase tu věc, jo. Takže hele, tady tu bandáž zahodíme a tady toto si vezmeme OK, na tady toto kašlu. Tapiserii za 4500 prostě chcem, jako jo. To fakt jako chcem. Tak, tady dáme. OK, dobře. Aha. Jo. Tady toto si nechej, to nechci. A jo. Ale tak tam je ta secret místnost, ty vole. Tak jako secret místnost, OK. A my nemáme to. OK. My jsme neměli klíček. No, nevadí. Najeste se. Aha. Vrchni se tam, Jakube. A byla tam past. Jsem se trošku nechal nachytat. No, co už. Hele, tady nic není. Máme poslední tři místnosti, takže to znamená, že si uděláme táborák, jo. Aha. V klidu se najíme, jo, prostě pohoda, chill. Tak, co umí kdo? Jeden společný snížení stresu, takže snížíme třeba tady, jo. Tak, co umíš ty? Snížení stresu, tak třeba tady. Co umíš ty? Snížení stresu, tak třeba tady. A Bária neumí vůbec nic. Aha, dobře. Bária. Není tady třeba, jakože by někdo hlídal? OK. Jo, ty vole, ani nás nikdo nepřipadl, no, tak to je krásný. Tak, další místnost. Ty vole, Bario, jakože se vrhneš na pochodeň, jo, jako ty vole. To je trošku weird, ty vole. Ups. Lopata, kterou nemáme, no. Tak nic, jdem dál. Ty vole, stará známá skupinka. Tak jdem na to. Ty vole, kritik. No, co ukážete vy? Jo, oni se budou guardit, no jo, tak to klidně můžete, hele, to klidně můžete, to mě nějak neurází. Ty vole, Lucík dostal teďka. Oh.
Ty vole, krása, Jakube, krása. Přesně tak jsem si to představoval. No, tohle jsem si úplně nepředstavoval, nevadí. Tak, hele, zkus ho. Ho nezabiješ, ty vole, ty ho nezabiješ. Zkusíme ho omráčit. Jo. Nu. A tady taková jedna přesná střela. A v dalším kole je mrtvej, že jo? Jo, výborně. Výborně. A ten umře. Tak. 2, 4, 3 až 8. Ale víš co, Aleši, uzdrav se. Tak. 3 až 7. Oho, krásné. Výborně. Tak, tady hodíme tu bou. A to jednou už prostě nějak dobijeme. Z Bária, ty vole, zkušeně. Vylečí. Baria ho ochromí. Výborně. Tak, tady se Lucik se zafačuje. A do prdele, Lucik to nemůže použít na sebe. To jsem nevěděl, tak ho zabijeme. Copak jsme to dostali? No. Ty vole. Co jsme tady měli vůbec za ten úkol? Ale víš co, Lucíku? Ty vole, když... Ne, to jídlo musím nechat, protože oni pak nebudou mít jídlo a budou ve stresu, šmejdi. To ti prostě nejde, jako, to ti prostě nejde. Tak, Lucík má na pasti kolik? 95, tak ty vole, Jakub má 100, tak to by mohl, jo, zvládl to, výborně. Ty vole, jako máme hrozně moc místa v inventáři, jo, jako proto tady chci ještě to projít. Ty vole, tak jako dva obrazy, ty vole, to prostě chcete. Další bedna. Prázdná, nevadí. Ty vole, no, pojďme na to. Pojďme na to. Takže samozřejmě, že první potřebujeme se zbavit tady toho zadu. A pak tady tohohle, toho šílence s pěnou u huby. To jsou prostě to, co nechcete. Tak, takže šílence s pěnou u huby zkusíme tady tak ochromit, poslat ho dozadu. Tak, hele. Hele, Lucíku, ty vole, dej ho prostě. Skoro. 4, jo, krásný. To je praktické, kdyby ho Lucík dal. Tohle nám vůbec nic nedělá. Tohle už bude horší.
mohlo být lepší, jakoby tady tenhle zásah. Ale nevadí, nevadí, ale jako já se nezlobím. Baria teďka tu úpí. Tak teďka umře tam ten. Kvásně. A Baria by ho mohlo jako dorazit? Ne. Baria má nějak hrozně málo toho, tyjo, jako Baria je hrozně málo efektivní, musím říct. Oproti takovému Lucíkovi, který tady háže kritiky jeden za druhým. Tak, co pak tady máme? Aha. Co pak tady máme? Co nechceme? No, asi tohle nechceme. Ty vole. To byla chyba. To byla chyba. OK. Aha. A jestli tak už to teda dojdem. Tak, Jakub to tady odstraní pás, podíváme se do poslední té. OK, Bária se podívá teda. No a to je všechno. Uf. Takže Bária na 4C. Aleš je, ty vole. Ty vole, Jakube, ty vole, jako ty máš, ty vole, ty jako po každý výpravě, jako po každý výpravě jdeš do... Boží věc, dostal jsem spojovačky Star Wars? Cože? Cože? Jak, cože? What? Tak, tady je prd. No. Takže Lucík je ve stresu, jo. Takže když je Lucík ve stresu, tak Lucíka pošleme do hospody. Jo. Bária není ve stresu, no ale Jakub, ty vole, Jakub. Ach bože, skvrní ty tyfus, ty vole, Jakube. Je to jenom vyrážka, na co potřebuješ ten nůž, no co na to říct. Jo, spojovačky, ty vole, jo, OK, už to chápu, už to chápu. Nu. Ale takhle, když dáte seřadit podle úrovně a ono vám to dá Aleše nad Báriu, přestože je 4. Dobře. No, to je vole, jdem dál, ty vole. Tak. Tak. No. No. Takže na další výpravu půjde Grgur. Na další výpravu půjde Grgur. Když jde Grgur, tak může jít Saxa. Ovšem, Saxa. Saxa. Ty vole. Oh, shit. Saxa nepůjde.
Saxa nepůjde, protože Saxa půjde do špitálu. Saxa půjde do špitálu. Kde je Saxa, ty vole? Saxe totiž poskytneme něco, co děláme velice neradi. A to, že jí odstraníme tady ten risk, který jí snižuje o 5% maximální zdraví. Dělám to nerad, ale fakt jako jsou věci, do kterých jsem ochoten investovat. Tak. Takže kdo teda? Oh. No tak tohle chceme, ty vole. Tohle totiž... Tohle totiž, přátelé, je něco pro Aleše a snižujete ten stres, který vždycky, když se proměňuje, tak družina má. Takže sem půjdeme na babisnu. Půjdeme na babisnu. Že by presy. Ne, to je jiný oddělení, Jakube. To je jiný oddělení. Jo, jako nepůjdeš se Saxou jako na lůžko. Takže hele, máme Grgura. Grgur je DPSko a jakž tak se dokáže sám vyléčit, jo. Kdo dál? Nemá Grgur něco ještě zajímavějšího? Koho mám vzít, lidi? Poraďte mě. Poraďte, koho mám vzít, tyhle. Nevím, koho mám vzít. Ty vole, Emet je léčitel jak prd, ty vole, no ale vezmeme Emeta, dobře. Vezmeme Emeta, i když Ezakiel dozadu, dobře. A koho dáme na trojku, ty vole? Hanako? S jejíma super posilujícíma výparama 2 až 3. To je posledně málem chcípla, ty vole. Ne, já chci vzít Grkura, takže nemůžu brát Okoslava. Jako Emet na trojku, ty vole. Emet na trojce neudělá vůbec nic, ty vole. Emet mě na trojce nemůže používat to ochromení. Ne, ne, Emet je na dvojce, ty vole, Emet je na dvojce. Když si říkám, že vezmu tetičku Prezi. Spíš si říkám, že buď vezmu inkognita.
A nebo presy, jo. I když. I když bysme mohli vzít i Lukeleho a hodit ho na tu trojku, ty vole. Vezmeme tu presi. No, Okoslav, protože Okoslav je na jedničku, jo, OK, kdybych dal Okoslava na jedničku, tak já chci vzít Grgura, jo, protože potřebuju, Grgur je jediná trojka, jo, takže potřebuju Grgura dostat na čtyřku, jo. Takže Tomáši, musím vzít Grgura, takže Grgura můžu dát na jedničku nebo na dvojku. A Emed je ideální na dvojce, jo? Protože tady ta trojka, já potřebuju to ochromení, to Emetovo ochromení, to prostě nutně potřebuju. Jdeme na to, tyhle, nejdem na to. Stop, zpět. Ještě to musíme prokontrolovat, jestli jsou všichni vyskylovaní. Tyhle, co má ta presi? Ty první čtyři, jo? Jo, tak to má dobrý, OK. Emmet je vyskylovaný. Dobře, tady tohle, ty vole, to jsou úplně k prdů. Emmet je, Ezekiel není. A Grgur je. Tady tohle, ty ruce z hlubin, ty jdou používat jenom z pozice 1 a 2. Jo? Tak vylepšíme meta, presie v pohodě. Ezekiel je v pohodě a Grgur. Vylepšíme Grgura. Fuj. Když jsme teda u toho. Ty vole. Au. To bolí. Abych byl úplně přesný, Aleši, nehraju vůbec Witchera. Jo, tohle nechcem, na to stejně nemáme peníze. Tady jsme se dívali, tady nic zajímavého není. Když já už mám všechny ty postavy, tak jako přiznám se, že marně přemýšlím, proč nakupovat další postavy, no. Ach, jo. Tak jdeme pro ten zámek pro Aleše. Tady jsou zase ty kosti, ty jo. Dvě lopaty. Ty, a ne, že by mě nebavil, no, není čas. Jako, prostě bez... Není čas. Hele, Tomáši, víš, co je problém, že jako stejně já pak nemám místo, jo? Takže ono je to úplně jedno. OK, tak jdeme na to. Nature herself
victim to the spreading corruption. Malformed with misintent. Tak, první boj. Co pak tady bude? No nic, vezmeme to asi tady tak. Tak, tetička presy. Tak, tetička presy hodí ochromení tady na ty dva. To by bylo super. Jo, je to super. To nám nevadí. Jakoby dobrou. Tak, a tady zkusíme všem dát krvácení. Proč mi nepřipomínáte, ať dávám tu kost, jo? Aha, jo, a teďka tady toto je to krásný, to ochromení, co má Emmet. Jo, prostě, a teďka jako jo, teď neudělají vůbec nic, jako jo, vůbec nic neudělají. Jo. Tak. Takže hodíme jim tady ještě dozadu trochu sněti pro chuť. 5, 7. Tak. 4 až 8. Přitáhneme si ho do... No, nepřitáhneme. Tak ne, no. Hele, a zkus ještě jedno pokousat. Jo, takže ten je mrtvej. Tenhle má 13 životů a ztratí 9. No, tenhle to bude chvilku trvat, než tady tenhle umře. Dobře. Dělá ty... Nedělá nic vlastně. Tyhle jsou nějací hrozně marní. Což nám teda jako vůbec nevadí. Takže 9 poškození, 9 životů. 9 poškození, 4 životy. Takže jdeme tady na tohle. Tak. Třeba tohodle. To my nemáme žádný stres, ty vole. No tak nevadí. Co na to říct? Tak, jdeme, jo, ukáž, jo, prostě a máme plno, jo, máme prostě jako plno. A nemáme lopaty. Ty šutry ani brát nebudem. Ty vole. Houževnatá čarodejnice. Tak to jsem ještě neviděl. Takže houževnatá čarodejnice. Tak zkusíme omráčit tady ten zadek. A zkusíme dát krvácení tady tomu kreténovi. Ty vole, 102 životů. To zas bude něco, ty vole. Takže pro jistotu ho ještě omráčíme. Výborně. Hele, čoklovi dáme tady tohle. A necháme ho pokousat všechny.
přidáme ty dotky. Au. Tak, čarodějnice je mrtvá, pes je mrtvej. Takže jdeme dodělávat tady tohodle. Ty vole. Hele, ale my máme ten, jo, tak se vyléč. Protože my máme sakra. Protijet! Na poškození za kolo, ty vole, to jako není úplně málo. Vole. No. Ty vole, za 18, to je hodně. No. Hele, takže tady se vyměníme takhle, tady se vyléčíme, tak a tady, aha. Zkusíme si tady doplnit životy. Jo, dobře, to vyšlo. OK. Mapa. Hele, tak tady je sice bitva. Ale my potřebujeme zabít babiznu, takže jdeme na babiznu. Jo, v klidu se najest, děcka. Si teda jako žrát po druhém boji, jako OK. Ale tady, když na to dám pochodem, tak tam bude tam ta masivní bitva, že? Tak to asi nechceme. A další čarodějnice. Oh shit, já jsem je zapomněl posunout. Tak to je chybka. Takže pokoušeme. Krvácení. To se moc nepovedlo. Au. Ale čarodějnice se vyhnula. Se mi moc nelíbí. Ty vole, ta je nějaká mršná. Stres. Ty vole. Takže ještě jednou zkusíme. No proto. Čarodějnice je vyřešená. Takže tady nahodíme sněď. Pro koho mimochodem hlasujete v té lupě, lidi? Teda, když jsme u toho. Bylo 70%, ale zkusme to. Výborně. Ty vole, krása. Krása. A pokračujeme. Vole.
Rusku, výborně. OK. Ja, takže tady bude boj. Tak tento boj bychom jako mohli zvládnout. Trošičku strach. Zkusme to. To moc nevyšlo. Lidi normálně k něčemu se vám přiznám. Já už teda mapy CZ vůbec nepoužívám. Já používám jenom ty Google mapy. Jenom taková jako Stigurovo odhalení. No pojďme na, tyjo, on bude, ona bude až nakonec. 80, 70, 50, ty vole, Ezekiel, zkušenej, ty vole. Odstraňovač pastí, ty vole. No, tak co vyhodíme? Vyhodíme tady tohle. A vyhodíme tady ty prachy. Průzkum. OK, jdeme dál. Tady nesmím zapomenout na tu past, lidi. Najeste se jasně hladit, ty vole. Další průzkum. OK. Ježíš Maria Grgure. Ale jo, dobrý. Přežil jsi. Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place. Já si bych jim mohl rožnout, že těch pochodní máme relativně dost, jako. Miluju průzkum, ty vole, miluju průzkum. Tak tam máme boj, takže asi zakempíme až po tom boji. Tak, co pak tady bude? To by celkem. Jak, ty vole, jak to, že nejsou ochromení? To není fér. No upřímně, já jsem si tu kost chtěl skovat na, Jirko, na ten poslední fight, jako jo. To mně přijde tak jako... Jo, přece jenom bude tam boss. Přitáhneme si tady toho šmejda. No.
se pokoušeme. Dobrý, tak výborně. Takže tady se vyléčíme tady na tomhle. No, jako přiznám se, že já to používám primárně do toho auta, no. Přihodíme trošku sněti, jo, ty Google mapy. Jo, jinak jako, ty vole, kritik, ty vole, teda. Bude vyleď se. Zkusíme ten stres, trošku aspoň. Tak, ukončíme. Tohle asi brát nebudeme. No. Hele, dáme to, dáme camp. Tak, má někdo vyléčení sněti? Aha, to bylo na sebe, jo. Dobře. Tak, zkus vyléčit teda ho. Tak, výborně. Šikuda. Snížíme stres. Jo, a... No a to by tak jako asi mohlo být cajk, ne? Žádný přepadení, no tak, to je krásný. Tak, co pak nás tady čeká? Jo, vy máte v Praze vlastně ty zóny, no jo, no. Tak to jsem nepomyslel. Jim se nechce krvácet normálně. Tak, to jsou povrchová zranění, to presi vůbec nevadí. A jdem dál. OK. Ty vole, opět prázdný pytel, ty vole. Storinko, čau, čau. Tak, jdeme na to. Aha, jídla máme. Takový dva šašci tady.
Tak, ukáž se. Oh. Ty vole, zase. Prdele. To prdele. Sorry, Mete. No, prostě sorry. Nemám ti jak pomoci, Mete. Seize this momentum. Push on to the task's end. Ty vole, otrávený, ty vole, ještě tady. Dobrý. No, takže finální fight. Hele, MT. Na ese. Tak. Hele, rožneme si pořádně a jdeme na to. Ty vole, co to zase bude tady tohle, ty vole, co to zase bude? Hele, tady do toho kotle, ty vole, ona nás bude házet do toho kotle určitě. Ona nás bude házet do toho kotle, tak ji zkusíme ochromit. Proč jsme ji neochromili? Aha. Odolnost proti ochromení má 120. Dobře. Tak. Do hrnce. No to jsem čekal. Tak, teďka jako co budeme dělat s tím, že nás hodila do hrnce? Dostaňte mě z toho kotle, ty vole, jako, co si myslíš, že jako, asi tak jako se snažím dělat? Jo, dobrý, a měli jste mě připomenout, že si mám vzít tu, jo? Hele, tak, OK. Tak, Emmet půjde do hrnce. Dobře. Hele, Emmete, vydrž, ty vole, děláme na tom. Tak. Ty vole, Emete, neřvi, neřvi. Buď chlap, ty vole, jako, tak seš v hrnci, no. Ty vole, to teda je, lidi asi zapálí.
Teda trošku ten stres nám přibývá. Tak teďka je dostaneme Emmeta z hrnce. To by se mohlo podařit. Jak je na tom Emmet? Ty vole, Emmet je prakticky mrtvej. Dobře. Emmet je prakticky mrtvej, ale to nevadí, hele. Tak, Grgur jde do hrnce. Dobře. Tyhle, presi začíná to stresu mět. Ty vole, jasně, rozbít ten kotel, ty vole, jako, co asi děláme, ty vole, jako. Ale prostě jsem se rozhodl, že musíme zabít tu čarodějnici, ty vole. Au. Ty vole, Emmet to dostal v celku hodně, dobře. Hele, kost je vynikající nápad. Kost je vynikající nápad. OK. Hele, kost je vynikající nápad, jo. A kost je vynikající nápad a pokoušeme babu. Tyhle, baba je celku odolná proti snětí, vole. Tak. Zkusíme vylečit Grgura? OK. A baba ho zase hodí do toho. Ne, presi tam hodí. Hele, presi neboj, ty vole, presi neboj, teď to už jako babu dostaneme, ty vole. Babu dostaneme, možná. Jo. Co ten hrnec? A, pohoda. A do prdele, takže tady tohle zahodíme. OK, plány si vezmeme asi. No nic, máme všechno. Fuj. Ty vole, Presi nemocná, Emmet nemocný, Ezakiel nemocný. No tak to je výborný, ty vole. To je výborný. Tak co má Presi, ty vole? Bolesti žaludku. Dobře. Co má Emmet, vole? Špatné rozpoložení. Emmet je ve špatný náladě, ty vole. A Ezak, ty vole, tady se to ani nenapsalo. Ty kráso. Fuj. No nic, no, takže pojďme na to, no. Takže tetička Presi, jo, bolesti žaludku, ne, bolesti, dobře, bolesti žaludku, jo, OK. A kdo ještě, Ezak? Ezak počká. Emmet. OK, ty vole, to je peněz, to je peněz. Ježiši Kriste. No. Nu. No, tak se musíme jít, jo. Protože pro vetešnici potřebujeme, aby se zlepšila v léčení, jo. Fuf.
Kde je Hanako, ty vole? Tady je Hanako. Jo, jako fakt Hanako, léčení 2 až 3 potřebujeme nutně, aby se zlepšila, jo. To prostě... To jako my nemáme těch peněz zase nějak moc. Jenom tak jako podíváme se, hele, máme mraky tady těch nákresů, jo. Banka, ty vole. Sýpka, ty vole. Živý vinaři, ty vole. Samý super věci, no. Ale jako asi je nikdy mět nebudeme, no. Dobře. Co tady je? Ty vole, tady je druhý okultista. Herbert. Tak to nic. Co tohle? Ty krásu. Jsou prostě hruzostrašné ceny, ty vole. Ježíši Kriste. Petře, čau, čau. Ale najmeme druhýho okultistu. Ty vole, on je na levelu 2, ty vole, to jako prostě... To jako vůbec... To jako vůbec nemá ani cenu, ty vole. No nic, ty vole, vylepšíme dostavník, no. Bože, ať to dává aspoň trojky, no. Herberte, sorry, vole, ale tebe jako fakt nechci. No. Takže zabijeme proroka, protože chceme tady tuhle svíčku pro Hanako, jo. Toto je na prd. Ne, prostě tohle chceme. Tohle chceme. Jako, že bysme vybili jako na achievement? Ne, ty vole. Ne, tak takový nejsme, ty vole. Takový nejsme. Takže vezmeme saxu. Vezmeme saxu, vezmeme Lucíka. Vezmeme Okoslava.
Koho ještě vezmem? Že bychom vzali Hanako, ty vole. Třeba někoho na... Jo, ale ještě vzít nemůžeme, toho zase nikdo nebude mít rád. Že bychom vzali Skyvera. A nebo Lukuleho, ty vole. Lukule, ty vole, proč ne Lukuleho vlastně, ty vole. Ale vezmeme Lukuleho. Konec konců, proč ne, ty vole. Takže, tady máme nějakou DPS. Nějakou, sice nic moc, ale jako něco to dá. Tady máme léčení, tady máme ochromení a nějaký dotky. A tady máme brutální DPS. Mhm. OK. Co tady máme, ty vole? Tady máme darebačka. A naše darebačka nemá žádnou krvácivou dovednost, že? Nemá. Mhm, tak to já nějako nebudu dávat. Mhm. Ty vole, jako Saxa bude léčit jak Bůh, ty vole. Jo, počkat, ještě Alešovi teda jako nesmíme zapomenout, jo, pozor, kde pak máme Aleše, kde pak máme Aleše, tady máme Aleše, Aleš totiž. Aleš totiž dostane tady takový našlapaný. Vysací zámek, ty vole, už druhý, ty vole, on sbírá vysací zámky, ale ještě totiž, jo, podívejte se, ty vole, to je sběratel vysací zámku. No vy nevidíte tady v té levé polovině Aleše, já vám na chvilku vypnu ten chat, jo, když se podíváte, Aleš miluje vysací zámky. Tak, co tady ještě máme? Takže tady toto prodáme. Pozor, tady máme ještě něco, nějako okultista, toto prodáme. Plus jedna kritik. Toto prodáme. Tak, kde pak máme Emeta? Kdybych byl Emmet, kde bych byl, ty vole? Tady je Emmet. Hele, Emmet má 40 k přijatýmu léčení. Co to je, ty vole? Snížíme mu zdraví, ty vole. Aha. Jo, on má tu nemoc, že? Proto se léčí vlastně. Plus postih, plus na... Hele, to je blbina, ty vole. Toto Emmet nechce. OK. Takže jdeme pro svíčku pro Hanako. Jo. Ještě teda probereme zase na rychlíka tady tohle. Takže toto je cajk. Okoslov, ty vole. Pozor. Co má Okoslov za dovednosti? On má tady toto, ten adrenalinový rauš. Jo. Aha. Tak teďka je otázka.
No hele, tohle rozhodně chceme, jo. To je ten úder dozadu, to je úder na první dva, to je úder na tři. A teďka je otázka, jestli chceme tady ten adrenalinový rauš vylepšit. Kde se on jako trošičku jako... A nebo chceme... Hele, víte, co chceme? My chceme poškození na první dva. Ochromení, jo, to chceme. Takže zpět, kde pak máme... Kde je zase, ty vole, ten Okoslav, ty vole. Okoslav je tady, takže tohle nechceme a chceme tohle. Tak. Přesně takhle to chceme. Jup. Takže... Lukele. Ty vole, tyhle z peněz, ty vole. Lukele ho máme rádi tak, jak je. Lukele, Okoslav, Saxa, Lucík. Jo, dobrý. Tak, ještě projdeme kovárnu, ty vole, to zase bude peněz. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. No a teď jsme úplně chutí, ty vole. Takže ještě šáhneme do našich... Ale tady tohle asi nechcem. Tohle taky nechcem. Ale taky nechcem. A tohle taky nechcem. Tak. OK. Hele, horský vůdce je úplně super, jo, jako, ale přiznám se ti, že jako třeba, jo, jako Saxa, jo, tak jako chápu dobře, že tím se zvýší ten počet, co ty lidi můžou dělat, jako, jo. No. No hele, to je úplně jedno, protože já na to stejně nemám prachy. Jo, to je prostě úplně fuk. To je prostě úplně fuk. Takže tím jsme vyřešili horský vůdce, Tomáši. Takže jdeme do trosek. Dvě lopaty. Dva klíče. Mraky jídla. Vezmeme si jedno tady tohle, kdyby tam byly ty, to jídlo a... No a jdeme na to. Jdeme na to, lidi. Ty jo, 10 hodin, ty jo, já jsem ještě nebyl si zapálit. Ty jo, jsem na svěcenou vodu, ty jo. No, tak máme poměrně super průzkum. Takže jdeme třeba tady. Ty vole, pochodeň for free, ty vole. No, kdo by to nechtěl. Lukele, ty vole, 100%, pojďme, vole. Tak, tady nenápadně obejdeme ty dva boje. Ty vole, další průzkum, ty vole, jo. OK, takže půjdeme tadyma, jo, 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 takhle, přesně takhle půjdeme, tyva. Protože my nechceme bojovat, my chceme Lukele v lesi do té zpovědnice. Aha, tak Okoslav chce jít do zpovědnice.
Oh, okay. Ty vole. Počkej, jakože Okoslav si to všechno vzal, jo? Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak to si budeme pamatovat. Jo, tady jako vidíte, jak ti saloní levičáci, ty vole, jaký mají přístup k majetku ostatních, jo? Jako jenom tak jako for the record. Najeste se, v pohodě. Prázdná bedna, mhm. A jdeme na to. Ho, stará známá parta. Tak. Tak zkusíme ochromit první dva. Nádhera. OK. Zkusíme přitáhnout tady toho lukostřelce. Ty vole, to bylo teda jako hodně. Dobrá tedy. Tak, zkusíme ochromit teda ještě toho střelce. Jich potřeboval o jedno dozadu, ty vole. A nebo víte co? Jo, ten je drsnej, tady ten borec, tyjo. Mimochodem mám skupinu, která vůbec nedotkuje. Všimli jste si to, to není úplně dobrý, tyjo. Tak, půjdeme vojet dopředu. Asi bychom měli toho Okoslava trošku vyléčit. To sice nezaslouží za to, co všechno ukradl, ale chápeme se. Výborně. On má pořád toho garda, že? Takže zabijeme prostě. Ty vole, nezabijeme. Jak to, že ne? Oh-oh. Ten je nějaké odolné tady ten borec, tyjo. Je odolný i vůči tomuhle? Není. Tak a teďka tady ten krásný úder a máme to. OK. Tak, oblíbený, truhla, klíče, výborně. OK. A jdeme tady nahoru. Kdo má dobrý ty pasti? Lukele má dobrý pasti. Krabice, ty vole, dřív než Okoslav, paráda. Tak a teď bych byl hrozně rád, kdyby byl průzkum. Nebude průzkum? Nebude. Dobře, tak půjdeme sem.
Ty vole, Saxa knihovna, ty vole. Ty vole, Saxo, nesmíš taky číst, vole, všechno, na co narazíš, ty vole. Najeste se. Tak, rožneme si a jdeme na to. Ty vole, zase tady ti gargoláci. No, hele. Hodíme mu krvácení. To bych řekl, že je takový jako inspirující ten. A zkusíme ho rovnou zabít. Nepovedlo se to úplně, no nevadí. Tak. A nebo teď ho zabijeme. Tak. Tak, a teďka bychom mohli ještě... Kolik mají ochromení? 3, vole. To je jedna báseň. Tak. No tak tohle se vám moc nepovedlo. Tak. Tohle tož to byl dobrý bod. Au. Au. OK. Omráčení, no, tak to není úplně ideální, tyhle, ten okoslav, tyhle, ten to nějak, ten okoslav to nějak, vylečíme okoslava. Ty vole, to už to bylo teda jako masterpiece, tyhle, to jsem ani netušil. Ty vole, já mám bandáže, člověče, no to jsem ani nevěděl, ty vole. No tak jo. Máme nějaký achievement, člověče, jsme získali teďka, ty ďábly je třeba zahnat zpátky, nevím, za co to je, ty vole. No a překvapivě opět vylečíme okoslava. Bola. Tak a teďka okoslab by to mohl ukončit, doufám. Výborně. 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 Tak, co pak tady máme a co už nechceme? Tyhle kamínek nechceme. Tož kam teďka půjdem? No asi tady, že? Mapa! Já potřebuji vědět, kde je ta babizna, ty vole. Podle mě ten boss bude tady dole. Budeme předpokládat, že je dole. Ježíš, zasti stresmení, ty vole. Zasti stresmení. Tak, zkusíme si jednou přitáhnout. Aha. Pěkně, ty vole. Ty krávo. Tak to byla teda kurva dobrá práce. Hele, Saxa by ho mohla ochromit. Ne, nemohla by ho ochromit, dobře. Tak ta by ho mohla... Ty vole, Lucík, ty vole, Lucík prostě, Lucík frajer největší, ty vole. OK, to by bylo. Průzkum, výborně, potřebuju průzkum. Jo, takže, jo, dobrý. Takže boss je tady dole, tady se podíváme.
Tak, upsky. No, tak máme tady krásné věci. Čímž pádem, tohle vyhazujem a máme místo. Tak, OK. Dobře. Saxo, Saxo, proč to děláš? To je jako, ale svým způsobem asi jo, tak ona ví, hele, ona ví, že mě to udělá radost, takže jo. No. Takže asi dáme piknik. Asi dáme piknik, najeste se, děcka. Tak, a co budeme to? Tak, trošku jsme se nabafovali a jdem dál. Teď nás něco přepadne, už nás dlouho nic ne... Přesně, to je ale překvapení. No, tak to asi. Ach, dobře. OK. Tak tohle přepadení teda. Tohle přepadení teda nebylo z těch jako fakt jakože přepadení, jo. Aha, jo. Odstraníme past. Ou, lidi, mám z toho dobrý pocit. Kurva, co je tady tohle? Dekorativní urna. Do prdele, co to je, ty vole. Dáme tam pochodeň. Ale prostě si to vezmeme. Jo. Tak pojďme. No. Au. Ty vole, tady budou padat ty věci ze stropu, že? Do prdele. Tak, přesun, tak to nic. Takže hodíme na něho dotku. A tady ho mrdneme tady tímhle, tak. Tak. Když tady tohle má celu ničit, že jo, ty kostelní lavice. O, ty vole, Lucík, ty vole. Tak, a teď na něho něco spadne. Jo. OK, to zní fér. Ty vole, teď to spadne na dva lidi, dobře. Dobře, dobře, dobře. Bude bolet. Haha, ty vole, to jsou ninjové, ty vole. To jsou ninjové, Lukele a Lucík, ty vole.
Lidi na les jsou ninjové, ty vole. No je fakt, že jsme nabuffovaní jako prase, jo. No, prostě jdeme. Chci kritika. Chci krásnýho kritika. No, 18 taky není špatných. A teďka Lucík, ty vole. Lucík, ty vole. Lucík, teďka lidi, sledujte, ty. OK. Neotravuj, ty vole, neotravuj. Hele, když víme, že to na nás padá z toho stromu, ty vole, tak z toho stropu, tak nás to prostě nesere, chápeš? Jako, my nejsme debilové. Vidím, ne, něco padá, ty vole, tak jako prostě uhnu. Jo, prostě Okoslav, jo, to je prostě Okoslav, jo, takže ten jako, když něco padá, tak jako neuhne, ale... A teďka bych prosil finál blow. Co na to říct? No ale to je asi všechno, že jo, tady. Aleš to vystihl. Neuhneme. Tak jako slušný loot relativně. Saxa posedlost uctíváním sebe sama. Lukele posedlost uctíváním sebe sama. Dobrý, jdem dál, nebudem to řešit. No, jako dobrý. Každopádně, počkej, tady teďka, hele, toto nesmíme zapomenout, takže Ezakiel, nemocnice, odstraníme trápení. OK. No, za mě dobrý. Pěkně se na nás ty pětky smějou normálně, teda jako. Aha, Osmonde, tebe nechcem. Jsem potěšen. Takže. Hanako. Hanako si zvedne brutálně léčení, jo. A Hanako si zároveň půjde do toho a odstraní si tu za nehorázný prachy tu měkotu, aby se jí nesnižovalo to zdraví. A to ještě někdo? Ty vole, presi je ve stresu. Pozor. Presi je ve stresu. Presi gambler. Takže presi chce do herny, jo? Dobře. Jestliže presi chce do herny, tak jako si prostě presi musí zahrát. Nedá se nic dělat. Takže co tady máme? Tak musíme dát dohromady už tady tu partičku. První, druhý.
Hele, takže vezmeme Aleše. Skyward nechce jít. Jakubovi to nevadí. Kdo bude kurva healovat, ty vole? Kdy půjde Saxa na nádvoří, ty vole? Nádvoří, ty vole, nádvoří je zlo. Nádvoří je prostě úplně zlo. Jo, tam jako... Na nádvoří jako máme čas, hele. Na nádvoří máme čas. Jo, tam je zlej krokodýl a tak jako. Jo, tam prostě... Inkognito je trojka, vole. Tady toto je taky trojka. Healer studinka, no, jako když dáme studinku healovat, tak nemůžeme vzít Aleše. Už. OK, nevezmeme Aleše. Vezmeme Grgura. Vezmeme Skyvera. Inkognita nevezmeme. A vezmeme studinku. Dobrý. Co si děláš prdel, ty vole? Ne, půjde... Jo, jako studinka od... Pozor, ty vole. Pozor, pozor. A pozor, ty vole, lidi, máme problém. Kurva fix. Kurva fix. My máme zásadní problém, lidi. My do těch zelených nemůžeme brát pětky. No. Tak to je kurva teda pruser. Tak to je teda pruser. Takže zpět. Co máme v dostavníku? Hele, když ho dáme... Teda to půjdeme bez healera, ty vole. Půjdeme na tady tu krátkou. Tak to se mi tady vůbec nelíbí, ty vole. No jo, jenže Lucík je problém, že Lucík... Jo, pozor, je tam střelkyně. Aha, jako takhle, jako jo. Že bychom, no jo, ale ta střelkyně bude nula, ty vole, jako. Střelkyně bude nula. Jo, střelkyně bude nula. Střelkyně bude nula. Já to vezmu takhle. Ne, to.
Hele, já to vezmu takhle. Já to vezmu takhle. Prostě léčit se nebude. Prostě jako léčit se nebude. A tady změníme tu dovednost na tady tohle. Jo, a léčit se prostě nebude. Chce to hafa na krvácení. No tak jako hele, prostě jako nemáme moc na výběr. Jo, půjdeme lehkou, to zvládneme, hele, to zvládneme. Hele, to zvládneme. Prostě, jo, jako já to nebudu opakovat, ale prostě to zvládneme. Jo. Takže tím pádem teda musíme mu vylepšit tohle. Super, to jsou hrozně šťastný. Tady musíme vylepšit tohle. No, nic. Inkognitovi nepotřebujeme naštěstí vylepšit nic. Grigorovi nepotřebujeme vylepšit nic. Tak, co kovárna, ty vole. Inkognito potřebuje lepší, Skyver potřebuje lepší, jako potřebuje lepší, ty vole, to je zase peněz, ty vole. No, jo, no, jako mrskáč, jako no, ale ten musí být zbytej, aby pohýloval. A nicméně to si myslím, že jako tak nějak plus minus D. OK, ty vole, hele, Emete, máš hrozně dlouhý texty, ty vole, jo, jako tak dlouhý texty nečtu ani já. Prostě jdeme do králičí nory. Hele, králičí nora zní jako, že to bude v pohodě, jo, prostě kurva králičí nora, to nemůže být nic špatného. Dva klíče, nějaký pochodně vezmem. Máme všecko, klíče, jo, ještě dvě lopaty. A jdem na to. Hele, Emete, tak v tom případě existuje vyšpr, jo, že to nemusíš nacpat do toho chatu, jo. A na obvazy se vyser, Tome, ty vole. Obvazy jsou pro slabochy, ty vole. Obvazy, jo. Hele, jdeme lehkou, ty vole. Zabij jedno den... Jdeme lehkou, ne, ty vole? Já teda doufám, že jdeme lehkou. Ty vole, jestli jsem to překlikl, ty vole, tak jsme v prdeli. Ty vole, jestli Grgur je z toho špatný, tak nevím teda. Bude dobrý tady tohle. Hele, to bude v pohodě. Lidi, tohle bude v pohodě. Tak, krvácení. Jo, jasně, hoď nám, ty vole, hoď nám. No, ty vole, a my se nebojíme, hele, my se nebojíme. Řezání, ne, oříznutí. Jak fungují děti? Ty vole, to znělo divně teda. No a co budeme dělat teď, vole? Takhle, dobrý. OK, další kolo. Tak. Zkusíme nadotkovat. To bude dobrý, hele. Lidi, já vůbec nemám strach, ty vole. To bude dobrý. To bude určitě dobrý. Doufám. On půjde o jedno dopředu. No a to asi nevadí. Uf. Přílišná sebedůvěra je pomalým a zákeřným zabijákem, ty vole, to mělo jako... OK, tak půjdeme třeba tady. A jdeme sem.
Ty vole, teď se málem nezastavil jako. Žádný průzkum. Máme průzkum, výborně. Mhm. No nic, tak jdem se třeba, no. Jo. Proč mě nepřipomenete, že si mám tu družinu to po jako... poskládat trošku. Tak, jdeme na to. Tož nazdar ugaří. Tož krvácení, že? Klasika. Jako prostě takový dobrý začátek, jo. Tak ještě jedno takový jako krvácení dýkama, jo. Jo, a ne, ne, to, že nezdechne, ty vole. Ou, ty vole. Au, au. Hele, a teďka tak jako si tak seknem, jo. Ty vole, kritik. Hoši, hoši, se musíte víc snažit, jako. My jsme našlapaná parta z Prostějova, vole. Kurva, zase nějaká nemoc, ty vole. Tož tady máš ty prasy. Tož hodíme si tak jako dýku na to prase. Prase mrtvý. Hele, nechtěli s tebou jít normálně. Normálně s tebou nechtěli jít. Jo, prostě, že jako s Alešem Nendo, jo? Jo, že pre Aleš je z Ruda, nebo co? No, já nevím. Krásný. No. Tož teďka je otázka, jestli půjdeme nahoru nebo doleva. Asi... jako já vím, že bychom doleva chodit neměli, jo? Protože jako... že jako správně je to doprava, jo, ale prostě půjdeme doleva. Hele, vyzkoušíme to. Kurva fix. Zase jsou všichni nemocní. Jak by řekl Franta Kocourek, všichni jsou chábrus. Tak, ty vole pavouci. Ježišmarja. Hele, to si budete muset víc snažit, abych měl strach, jako. Ty vole, kritik. Podívejte se na to, jak nám to jde, vole. Jo, kluci, vole, pavouci přináší ho štěstí. Hm, a je tu. Hele, světená voda nebo kryv? Já beru světcenou vodu. Odemčená truhlice, hele, odemčená truhlice. Tu berem. Prachy, erb, dobrý. Průzkum, to jsem přesně chtěl. A tady máme bosáka. Lidi, tady máme bosáka. Tož jako, jdeme na to, ne? Nebudeme se s tím srat a jdeme ho zbyt. MET, jako prostě musím ti něco povědět, jo? Jako to, že... to, že prostě, když takhle začnu mluvit, jako, a ty si hned představuješ sex, jo, se mnou, tož trošku se mě jako navaluje, jo. Jako ne moc, ale trocha jo. Zdechni. A to teda není moc, moc jako severomoravština tady toto. To je spíš, po kolika ti se stakují ty obrazy? My tady máme takových zbytečných věcí sebou. No nic, jdeme zabít tady toho borca. Hele, nechcete se najest? Hele, tady inkognito. Nažer se. Ty vole, my máme dokonce aj to dříví. Ty podívejte se na to, lidi. Do prdele, co to je, ty vole? Kurva.
Ty vole, jako co to kurva je toto? Z toho nemám dobrou jako tak jako náladu úplně. Tyhle, tady se to jaksi guarduje, healuje. No to bude prdel teda. Ty vole, ono se to healuje. Kurva. No dobrý, no. OK. Takže musíme do toho mlátit. Mám strategii, jo. Kurva, co to je, ty vole. Hele, lidi, mám strategii. Zkusíme to mlátit rychle, než se to bude healovat, jo. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Nevím teda. Nejsou si úplně jisté. Kurva, zase to healuje. No jenom za 6, no tož to není taková hrůza. Tyjo, to je fakt jak vetřelec tady toto. Nevím, jestli ta strategie je dobrá, jako. Třeba já. OK. Dobrý. Tože jakože dobrý. Tady ty šutry vezmem to tak. No, hele, jako chvíli tady zůstaneme. Chvíli tady zůstaneme, protože tady je zatím jako sranda. Nikoli to, ozbroj to. Tak, hele, najíme se. Napálíme si pochodňu. Ježiš, stres mení. No, konec randy. A jak trochu stresu, Skyver to, ty vole, to je jako, je úplně v pohodě. Ty kráso. Pohodně bychom to ukončili, ne? Jo, dobrý. OK. Skyvere, co to bylo? OK. Musíme svět se na vodu? Tak ne, no.
Lopatu? Taky nic. A do prdele. Víte co? My půjdeme domů. Jako opět půlka družiny nemocná, jo, kurde, ty vole, dobrý. No. Takže Grgur. Kurde, ty vole, dobrý. Grigore, dvě nemoci, ty vole, to si děláte prdel, ty vole. Kurva, to si děláte prdel. Nu. No, a teďka, OK. No, takže lidi, teďka se dostáváme do drobného problému, jo. Sem můžu být hrdinové jenom do levelu 4. Což jako znamená, že jsme jako trochu v prdeli. Teďka nevím, jak to jako... Teďka nevím, jak to řešit. Tady jsme najmuli Newbíka. Semdle. Takhle. Nemáme tam ještě někoho. Jo. Mohli bychom zjít ještě toho jednoho toho. Takhle. No, takhle. Jup. Takže teďka teoreticky máme sestavu na nádvoří, jo. Toto je teoretická sestava na nádvoří. Nevím, proč mám pocit, že když tam pošlu tady tyhle lidi, tak je to úplně to samé, jak kdybych je posílal na smrt, jo. Ty vole, teďka nevím, co ta Hanako má, ty vole. Kudlu, léčení, výpary a tohle, jo. Kudlu, léčení, jo, dobrý, jo.
OK. Takže tady ten má. Tohle, tohle, tohle a... Tohle. Ten má, jo, ten to má navolený, Hanako je. No, tak toto teda bude jako dobrý, no. Toto teda bude dobrý. To musím dát nějaký věci, tyhle, oni vůbec nic nemají, tady ti dva šulíni. Velmi zvácná odolnost, odolnost. Jo, to nechci. A to dáme tady tomuhle. No nejsem si úplně jistý, lidi, jestli toto je ten, jestli toto je ta parta, která jako by měla jít na nádvoří, no, co myslíte? Hele, no asi jo, no asi tohle bude ta parta, co tam půjde, no, ty vole, to bude hrozný. No, čtyřka, čtyřka, jednička. Mimochodem, teďka přemýšlím, jestli Aleš vezme Skyvera nebo Aleše, to je, ono je to jedno. OK. To bude sranda. No nic, lidi. V každém případě, nádvoří bude až příště, protože 22.49, což znamená, že už budeme pomalinku spinkat. A zítra jdeme do práce a takový ty roztomilý věci. Takže, a já teďka vůbec nevím, jak má standardy stream. Já bych řekl pravdu. A já teda doufám, že v úterý streamovat nebude. No ty vole, jako máš 10:45. Jako, bude Standa streamovat to v úterý, nevíte, lidi? Přeba zítra má toho bolševika, pokud si dobře pamatuju. Ale teďka nevím, jako abych se přiznal. Teďka nevím. Jo, mimochodem. Viděli jste tu ledničku těch lidovců? Jen tak jako for the record. Lidovci kampaň, ne, ty bláho, jako úplně, úplně luxusní. A já teďka nevím, jestli to nadu. On má v úterý toho Stropnickýho. Já jsem si v pondělí, ty vole, to je kokot, ty vole. Myslím si, že to má v pondělí, ty vole. Ježišmarja, no, jako nejsou si jistý, ty vole. Nejsou si jistý, jestli se budu dívat na... Ale asi jo, asi se budu dívat. Asi se budu dívat. Jsem zvědav, jestli...
jestli to bude nějak jako zajímavý ten rozhovor. No jako, musím říct, že po 4 letech ve vládě, jestliže vládní strana, která měla, já už jsem to vypl, Jirko, já už jsem to vypl, hele, bude po volbách, nádvoří bude po volbách. Jestliže vládní strana, která byla, měla 4 roky předsedu vlády, po těch 4 letech pořádá jako pochod proti levné práci, jo. A byli to ti sociální demokrati, nevíte, co je lednička. Byli to ti sociální demokrati, kteří prostě tady jako zvali různý ty montovny a takový ty, jo. Tak jako to je prostě, to je jako fakt bizár, jako jo. To je fakt bizár. Takže jako, ale ukážu ledničku, jo. Ukážeme ledničku. Teďka mě nebude teda vidět, ale mě si to nechce předělávat, jo. Hele, takže tady tohle je lednička lidovců, jo. Všimněte si, na té levé straně je lednička, jak bude vypadat, jak vypadá jako podle KDU. A na pravé straně je, jak bude vypadat lednička podle ANO, ČSSD a ODS, jo. První funny fact, jo. OK, pomineme to, že jako lidovci do letničky cpou chleba, protože co jsem slyšel, tak to dělá v celku hodně lidí, jo. Že dává chleba do letničky, jo. Takhle to dáme, jo, jako dělá to hodně lidí, proč ne, jo, proč ne. Pak teda jako si všimněte těch vlaječek, jo, českých vlajek, jo. Takže, že třeba do vajíček, pak do toho něčeho divného a pak do toho salátu je zapíchnutá ta česká vlajka jako blbě, tak to bych teda taky pominul, jo. To bych taky pominul, jo. To, že ta česká vlajka je zapíchnutá do salátu, který jako je italský, že se nepěstuje v České republice, jo, že potřebuje cosi jako, jo, že to vůbec není klasický český, to bych taky pominul, jo. Prostě oni jsou opravdu čuráci, tyjo, jako. To je fakt. No a pak teda je třeba říct, že ta fotka je, celá ta fotka je ukradená z nějaký Wait a minute. Jo. Tak je prostě z nějaký jako nějaký židovský organizace, jo. Jako evangelicko židovská, co si mládež, nebo prostě něco, jo. Jako co na to říct, prostě, jo. Co na to říct. Mně teda přijde blbý, přiznám se, přijde blbý už jenom jako, hele, tohle bude lednička za nás a tohle bude lednička za vlád, jako za ODS, ČSSD a sociální demokracie. Zase, jo, prostě Jurečka, ministr zemědělství, jo, 4 roky u vlády, jako asi jste si všimli toho brutálního nárůstu kvality našich potravin, jo, za ty 4 roky, jo, to prostě letělo úplně nahoru, ne, kecám, vůbec to neletělo, jo, takže
Jako, hele, určitě, určitě souhlasím s váma, že určitě by se našel nějaký takovej fuck up od třeba vaší oblíbené strany ODSky, ne? Je to vaše oblíbená strana? Doufám, že jo. Nebo ne? Ale prostě toto mně přijde fakt takový hrozně hloupý. Já mám lidovce rád teda, jako. Já předesílám, že mám lidovce rád a tak, jo. Prostě je to strana, kterou si dovedu představit, že bych někdy volil, jo, ale... Hele, jako narvat pečivo do mražáku je naprosto normální, jo, ještě, jo, jako prostě, já nevím, jo, to nebyl mražák, jo. Takže lidi asi tak. Takže lidi asi tak, jo. To byl jenom takový vtípek na závěr. A hele, hrozně díky, že jste byli, že jste se dívali. A hele, já teďka zkusím věc, protože jsem takovou, a teďka nevím, jestli mě to bude fungovat. Protože vlastně, pokud jsem si dobře všiml, tak za celý ten stream se nic, jo, žádný donaty a nic nebylo. Ale doufám, že to bude fungovat. Uvidíme. Hele, jdu něco zkusit. A uvidíme. No, tak jak jsem přesně, jak jsem říkal, tak v průběhu tady tohoto streamu se nestalo nic, co by se zaznamenalo, ale tady tohle je vlastně, že to má udělat takový zhrnutí toho streamu a že to má hodit prostě lidi, co subscribery a tak dále a tak dále a tak dále. No, tak jako to se nepovedlo. Sorry. No, asi nebyli. OK, moment, takže ještě jednou to zkusíme. OK, takže to by bylo. To by bylo.
Ach, bože, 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 Tome, jako to jsem... Tome, dobrý, OK. Hele, lidi, takže... Tome, hrozně děkuju, samozřejmě. A to je pro dnes už všechno. Dáme si znělku. Po znělce si dáme závěreční titulky. A budeme spát, protože je 23.02. Takže zatím se mějte, já si to musím nastavit, nemám to nachystaný, ale to nevadí, já jsem šikovný, já to nějak prostě dám dohromady. Takže lidi, zatím se mějte a dobrou noc. Čau.